Za mnou je Trabant s karavanem, to znamená jedinou věc. Je před náma celý víkend a já jedu na Trabantsraz Velký Břešťov. Je to přede mnou 105 km s tady tou retro soupravou. Poláka jsem kupoval asi před 2 týdnama, tak ho konečně otestuju, jak se v něm bude spát. Takže kdyby vás třeba i zajímalo video o tom, jak jsem ho kupoval, tak mi to napište do komentářů a my jedeme. Zatím teda spíš jako je do prší, tak doufám, že to neproprší celý ten víkend. Tak uvidíme. Zatím jsme teďka vyjeli, máme 5 km ujetý, Trabant zatím šlape, tak snad se nám to nerozbije. Máme před sebou ještě 100 km. Tak hlásím spíš první závadu, spíš neduhu. Tady to zrcátko, tak se mě sklápí, jak mám na tom ty zrcátka kvůli karavanu, takže v tomhle tom nevidím absolutně nic. Tady to levý je dobrý, to se nesklápí, nepadá, díky bohu za něj, ale tady jsem ho 3krát rovnal za tu dobu a vždycky se sklopí. Abych vám to přiblížil, jedu na Trabantsraz Břešťov. Je to v kempu Velký Břešťov za Hradcem Královým a je to vlastně jeden z těch větších Trabantsrazů, který se koná každý rok. A ten sraz je zajímavý tím, že se každý rok stylizuje do nějakých jiných podob. Minulý rok, když jsem tam byl poprvé, tak se celý sraz napodoboval na indiány. Všichni se oblíkali jako indiáni a soutěžilo se v indiánském oblečení. Letos je téma zemědělci a řemesla obecně. Proto jedu svým 400 Trabantem, kterýho mám do JZD stylu a myslím si, že tam budu zapadat. Pardubice. Tak máme za sebou nějakých 42 kilometrů a musím říct, ty vole, že Trabant jede naprosto peckově, bez nějakého zaváhání. Drží úplně v klidu 90, tyjo, i kopec, nekopec, to prostě jde 80, 90. Budeme za chvilku v Chrudimi, tak doufám, že to bude v pohodě. Hustota nám docela už teďka houstne, tak snad nezůstaneme někde viset. Ale je to tady hezký, už přestává i trošku pršet. Tak ještě jedu nikam jinam, vracel jsem se teďka o 15 km, volal jsem kamarádovi a měli prej, který už tam na tom sraze je a že prej měli výšku tady do nějaký vesnice, tak jedu za nima, ať jedem v koloně. Takže já jsem vlastně byl asi 15 km od Břešťova, teď jsem se 15 vracel. Super, ale každopádně aspoň pojedem v koloně, za chvilku bychom tam měli být. Tak jak jsem tam dojel, tak jedem zase zpátky, vede nás kapr do Hradce, protože jsem se s ním zakecal, tak jedeme zpátky do Hradce na Molku a pak jedeme do kempu. A jedeme a jsme tady konečně. Tak dobré ráno. Máme už sobotu. Včera jsem vám toho moc nenatočil, protože jak jsme přijeli, tak začalo pršet, tak jsem rychle nachystal karavanec, mám kde schovat. Spal jsem tady, jelikož mám 2 metry, tak to je trošku problém, protože ten karavan má 185 cm, takže jsem spal trošku úhlopříčně. Každopádně jsem se vyspal dobře, měl jsme trošku problém s topením, protože se mi nechtělo nastartovat, ale pak se mi to povedlo nahodit, takže jsem tady měl krásný teploučko. Voda, lednice, všechno nám funguje a koukneme se teď, jaký je tady program. Tak v 8:30 odjíždíme na splněnou jízdu do zemědělského družstva Dubanec a města Miletín. Vracíme se kolem 1 hodiny a odpoledne máme soutěže, takže vám to celý natočím ten průběh dne a uvidíte, jak to tady bude probíhat. Při registraci ještě jsme dostali samolepku, pěknou v německých vlajkách, 2 kalendáře a hlasovací lístky, takže to si pak taky obejdeme a budeme hlasovat o nejhezčí auto. Ráno zatím hodně opršilé, pane. Ještě se koukám tady na vodu.
čije. Není to moc příjemný, kamarád ještě na hajzlu a za chvilku bude výšťka. Tak 8:39 a my už se štosujeme, budeme jíždět 8:50. Tamhle nám klekl jeden. Se tam startuje přes kabely teďka. Tak už valíme. Tamhle je začátek kolony. Za náma taky hromada trabantů. Jedeme směr zemědělský družstvo. No co to je? To je skvělý, proboha, to je skvělý. Přátelé, kamarádi! Jsem rád, že jsme se tady setkali v takovém hodném počtu. Počasí nám přeje, vy jste zvládli cestu bravurně, bez nějakých kolizí. Ty vole. Tak vyjíždíme z JZD. Měli jsme krátkou prohlídku a vyjíždíme směr Miletín, tuším, na náměstí na výstavu. Právě přijíždíme do Miletína a jedeme na náměstí. Tak my jsme vystavili auta, chvilku jsme tady pobyli a vracíme se teďka zpátky do kempu. Jedeme zase ve spanilý koloně, takže za chvilku jsme zpátky na Vřešťově a budeme soutěžit. Opět zpátky na místě činu v kempu, takže to jdeme zaparkovat a jdeme se podívat na soutěže. Jedu. Stop. 7,5. Tak máme zase opět neděli. My už máme zbaleno, je docela brzo. 7:30 ráno
A my jsme stávali takhle brzo kvůli tomu, že jedeme ještě do Přelouče na burzu. Takže dobalíme poslední věci, soutěži jsme nevyhráli a jedeme do Přelouče. Tak opouštíme tenhle sraz. Bylo to skvělý, karavan máme, vepředu je kamarád, jedeme do Přelouče na burzu, klepou mi tady okna, protože se večtěju. A jsem ulovil skla na favorita, který jsou originálně zatmavený, takže mi to tady pěkně cinká. Tak snad se na mi to nerozbije cestou. Ještě si říkám, jestli nemám natankovat, protože 178 na je to, tyjo, a už je tam jenom jedna čárka, ale já si nejsem jistý, jestli to prostě neukazuje blbě, ale radši tam pak čepnu. Tak jsme na Orlence, máme rezervu, 226 km najetý, z toho 180 s karavanem, tak jdem zjistit, kolik to tady vlastně papá. Tak natankováno, jsem fakt mile překvapený, protože najelo se 226,3 km, z toho 180 s karavanem, který sám o sobě váží asi 480 kg. A já jsem to auto vůbec nešetřil a dotankoval jsem 20,7 litrů do plný. To vychází 9,2 litrů na 100 kilometrů. S karavanem to je prostě pecka. Tak už máme i trošku zase hlad, takže jsme se rozhodli. Na Seči je hotel, kde dělají pizzu se smažákem. A když už jedeme teďka kolem, tak jsem si říkal, abychom se tam mohli zastavit, takže jedeme teďka na Seč a já chci testnout tu jejich pizzu se smažákem, kterou testoval i Ment. Jsem zvědavý, jestli to nakonec bude lepší, než to zní, ale podle mě to bude dobrý. Tak za chvilku tam budem a budem papat. Jdeme ze Seče, najedli jsme se, trošku mě to zklamalo, ne, že by smažák na pizze nebyl dobrý, oni ho dělají až od 5. My jsme tady byli teďka od 1 hodiny a oni mají obědy a bohužel dělají až od 5. Takže nakonec jsem si dával medailonky, kuřecí směs a kamarád si dával hovězí, takže se musíme pak sjet ještě někdy jindy, aby jsme vyzkoušeli ten jejich smažák na pizze. Takže se dáme do auta a jedeme směr domov, už tu máme jenom kousek, takže auta bez závad, tak snad to tak zůstane. Tak já jsem to teď zaparkoval, už to tady mám na parkovišti, tady s fešákem, kuřátkem, co tady mám od Monči. Kamarádovi na červeným Trabantu tak začalo zlobit ložisko, takže když přidal, tak mu klepal volant. Takže kromě tady té závady, co se nám ukázal asi 10 km před cílem, tak auta 200, nebo kolik toho, snad 300 km jsme najezdili a bez problémů. Já s karavanem, kamarád bez karavanu. Moc vám děkuju, že jste se koukali. Doufám, že jsem to sestříhal do nějakého koukatelného videa, že vás to bavilo. A doufám, že se uvidíme zase brzo, třeba u stavby 3 kanálů nebo něčeho, co budu dělat na modrým Trabantu. Takže pokud se vám video líbilo, díky moc za odběry, za lajky, za jakýkoliv komentáře. Moc mi to pomůže, jste moc hodný. Poznáváte mě i na nějakých srazech, burzách, za což vám moc děkuju. Jsem rád, že se vám videa líbí a uvidíme se příště. Mějte se, díky, čus!